Jo, dejme tomu, Tesco má, ta ti dá desetiprocentní úvodní slevu pro nového zákazníka. Jde to snadno zneužít, jo. Můžeš si zakládat nový a nový účet, protože na vyzvednutí na prodejní oni nekontrolují, jestli to je přímo na tvoje jméno, jestli ty máš tohle jméno. Jo, můžeš tam do toho napsat Pantau a jim to může být úplně jedno, jestli máš adresu reálnou nebo ne, nereálnou, protože si to vyzvedáváš na místě, že jo. Takže oni to nekontrolují. Takže ty můžeš být po každé. Vždycky můžeš být nový zákazník a vždycky můžeš mít desetiprocentní slevu. Což samozřejmě kanibalizuje jejich věrnostní systém, který je cashback 3% na další objednávku. Proč bych měl chtít být věrný Tesco mě za 3% na další nákup? Ještě to není ani na ten stejný nákup, je to až na ten další, že jo? Musíš udělat nákup. Z toho ti hodí 3% zpět a ty si je můžeš vybrat až do, ten další. What? What? Ne, prostě chci mít 10% vždycky, že jo? Takže si budu zakládat fejkový účty. Tímto zdravím Teskomu. Uh, takže to byla jedna věc. A druhá věc byla, že jsem šel do Starbucksu, protože tam píšu o nich jako krásný článek, o tom, jak mají krásně tu tu zákaznickou zkušenost, že jakoby podle toho, what is on paper, jo, já třeba, já jsem takový odpůrce takových PR keců, jo, jako když prostě nějaká firma si mi prezentuje, že to jako má, jo, echt, echt všechno. Náš zákazník je prostě největší naše modla a prostě chceme pro něho udělat totální maximum a udělat a mají prostě prezentací oši. Starbucks, jo. Starbucks, abyste to chápali. Tak jejich prezentace, jo. Čekuj to. Čekuj to. Menu. Objevte náš merchandising. Nový summer merchandising. E, naše kávy, jo. Ve Starbucks vždy slo, šlo a půjde o kvalitu. Z naší vášní pro kávu soupeří pouze láska k jejímu sdílení. Ať už popijíte sami nebo hostíte přátelé, vychutnání kávy doma by mělo být relaxační, uklidňujícím. Jo, to je něco asi na doma, že si koupíš, počkej, to ne. Je, bych zajímalo. Delivers? Ne. Dobře, odpovědnost. Etické získávání zdrojů, dobrý, udržitelnost, bla, bla, bla. Kde je takový, jakože o nás? To tady nic takového není. Kde? Kde jsou nějaké principy? Starbucks představuje nové letní menu. Starbucks Delivers, kolekce Summer, Starbucks Rewards. Naše odpovědnost Odyssey vám měsíce Rewards. Dejme tomu. Pojďme se podívat na to, jak o oni mluví o sobě, jako by ten věrnostní program. Jednodušší život plný odměn umíme zařídit. Zbírejte hvězdy, nápoje zdarma, za každých 100 hvězd, které nazbíráte, získáte nápoj zdarma. To já vám v dnešním dílu poradím, jak získat uh, do konce života ve Starbucks kafe zdarma zjistil jsem na to trik jeden, jo. je to brutální trik, který jako to můžete úplně nádherně zneužít. Ale zase, jo, jakoby nikomu nic neradím, neříkám nikomu, aby něco zneužíval, ale jde to, jo. Tak, narození nový narození nový nápoj nebo dezert se zlatým statusem. Vychutnejte si svůj oblíbený nákup nebo dezert k narození nám na, na náš účet. Cože? 10. 6. mám narozeniny. Že bych šel do Starbucks si dát zdarma. Ale po dnešní návštěvě opravdu... Hele, o nás. Ale, ale, ale. O nás je tady... Takhle schovaný... Počkej, kámo, no tak pozor. Ty, aby znašel sekci o nás na Starbucksu... Jo, aha, oni to mají dole vždycky připojený. OK, OK. To je to takový footer asi. To je na každé stránce v tom případě. OK. Ale divný footer. Toto je divný footer. Víš, jako nečekal bych to tady, takhle, že mi to ještě přijde jako součást té stránky, čekal bych to někde níž, když už teda chci pracovat s footerem jako já. Jako já na svém webu, že pracuji s footerem, kde, je kde odkladiště odkazů, který nepotřebuju nutně mi tady nahoře. Tady nahoře to je nejvýsostnější, nejdůležitější místo, který na tom webu existuje. A tady nebudu prostě plácat nějaký sekci jako on o mě, jo? nebo slovník. To může být klidně dole. Ale do budoucna přemýšlím, že tam hodím nějak ten business klub. Až to budu spouštět za 10 dnů. Přátelé, přidejte se k business klubu. Do business klubu přidejte se do waiting listu, komu to přijde zajímavý. Šup, ať už tam jste. Vyplníte akorát formulář, který prostě kde, kde, je to o vás. Kde vyplníte, co by vás bavilo v business klubu. Já to pro vás zařídím. Ještě mě napadlo dneska, že bych mohl v business klubu zřídit takovou věc, jako že dej mi úkol. Víš, něco jako nějaký úkol pro mě. Třeba řekneš, nevím, kolik stojí něco, něco, kolik by šlo vyjednat, marží na, chtěl bych prodávat třeba psí, psí granule, ale chci si vyjednat co nejlepší marží. Víš, takže jako, že mi to dá za úkol a já budu odvolávat. Bum, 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 bum. Až vyjednám tu nejlepší marži a pak to dám v business klubu těm lidem, jako tady to máte na stříbrném na podnose, tady tímhle stylem si to můžete vyjednat. Jde vyjednat až takováhle marže u tady těch, těch, těchto a těchto značek. Ten mi řekl tamto, ten mi řekl tamto. Jo? Já dokážu docela dost uh, brutálně penetrovat jakýkoliv odvětví, protože už v tom mám zkušenosti a já nepotřebuji jako dlouho čekat na to, než zvednu telefon. Já telefon beru, zberu do ruky během setiny sekundy, jak mě znáte na streamech. Takže já jsem aj, i z tohohle důvodu bych mohl být užitečný pro svoje business klub členy. Což samozřejmě je v plánu. Tak business klubu. A teďka ke Starbucksu. O nás. Opakuje se to každý týden nesčetněkrát, zákazník obdrží napůj od baristy ve Starbucks, jenže každá taková interakce je naprosto jedinečná. Je to jen další běžná chvíle v životě. Jedna páže se natahuje přes půl a podává šálek do připravených rukou, ale i tato chvíle představuje spojení. Snažíme se, aby ono spojení bylo cítit ve všem, co děláme, od našeho odhodlání poskytnout tu nejkvalitnější kávu na světě až po způsob, jakým komunikujeme s našimi zákazníky komunitami v rámci odpovědného podnikání. Již od počátku naší společnosti, která před 50 lety se stávala z jedné, se stávala z jediné kavárny, se ze všech sil snažíme, aby každé místo, které navštívíme, každé místo, s nímž přijdeme do styku, bylo díky nám o něco lepší než předtím, jo? Přátelé. A jejich poslání je inspirovat a povznášet lidského ducha, zvlášť s každým šálkem, zákazníkem i prostředím, ve kterém žijeme. Ha. Tak. A teďka realita. Teďka, realita jo? teďka si zase vezmu trošku slovo já. Teď jste slyšeli, jakoby ty principy té značky. Co se odehrálo dneska v Brně e, ve Starbucksu? Z dálky přicházel jsem po. E, jak se to jmenuje, Svoboďák. Po Svoboďáku jsem přicházel k tomu Starbucksu, říkám, jako nechodím do Starbucksu, jo, ale říkám si, ale jo, jdu tam, jdu tam zažít tu zkušenost. Z dálky jdu, teďka oni měli stažené rolety teda, takový jakože na půl, byly to bylo tak stažený ty rolety, říkám, proč mají stažený rolety? Vypadalo to tam jak v bunkru, já jsem myslel, že mají zavřeno, tohle, takhle to na mě působilo z dálky ale byly otevřeny dveře, tak říkám, aha, takže to není zavřeno. OK. To byl první takový zásek, jo. Tak já tam vejdu, teď se tak jako rozhlížím. Bude tam jako se bavil se zákazníkem nebo něco. První zásek, hoší první zásek. Ono je totiž možný, že oni jak regulují během dne ty světla, to osvětlení, tak oni to mají během dne takhle, když svítí jako denní světlo, aby šetřili energii a myslím, že ze zákona to je taky tady tohle. Jo, když teďka jsem byl měl mentoring s uh, Star Smart Lux Group, tak um, tady jsme to taky řešili, ze zákona to tak je, že každý podnik by měl mít re regulovatelný, nebo ne měl mít, musí mít během dne regulovat osvětlení na provozovně teďka si nejsem jistý, jestli to platí i pro takový ty supermarketový tady tyhle provozy, kdy pokaždé, když tam vle, vlezu, tak tam mají prostě naplno puštěny ty letky, že? Nebo například, ty ta mobil pro vás, nebo jak se to jmenuje, v Globusu, hoši ti tam mají osvětlení, jak to musí být tak 14 000 lumenů, jako. Někdy vám to vyfotím, to tam jako je hodně psycho nasvícený. A uh, myslím, že Borec, co tam dělá, tak ten bude mít problém usnout. Takže, přátelé, já jsem teda tam vešel. OK, vejdu, nevím kam zatočit. Říkám, dobrý, no tak uvidíme. A pak jsem to trefil. Dojdu teda na řadu a říkám, a Borec, co, uh, Borec se mě ptal, co, co bych chtěl, a já říkám, a dám si... A vybral jsem tam co si... Kapučino, kapučino. Říkám, dám si kapučino a on. Vzal nějaký papírek a jako a prej. Chcete normální dávku nebo mám, vám tam dát dvojitou? A říkám, a to je právě ta, to, ta věc, která tě zaskočí, že jako na, normálně v kavárně, když řekneš, že chceš kapučino, tak nikdy ti nikdo nenabídne jakoby upsell, jo. To si myslím, že je zajímavý, je to zajímavý koncept, jakože Starbucks vydělává na tom, že ti upselluje úplně každou kravinu, jo. Dvojitá káva, nebo si dáš prostě k tomu nějaký střík nebo pumpičku, nebo co to tam jako mají. A za každou tu věc myslím, že nabývá ta cena toho nápoje o 25 korun, nebo něco, tak mi to nějak vysvětlil. Já říkám, a on taky, mám vám normální, nebo chcete dvojitou dávku? A já říkám, u kapučina. Já říkám, co to znamená? Jakoby a on, no, že vám dám jako dvojitou tu. A já říkám, a co to znamená finančně? A on, no, za každou tu, vy si můžete do té kávy dávat, co chcete, a za každou tu položku 25 korun navíc. A já říkám, ne, to je dobrý, nechte mi to tak, bez ničeho. Tak mi to udělal to kafe a teď já jsem čekal u toho výdeje, to je tady, na této straně, ten výdej, a čekal jsem u toho a říkám si, tak a teďka, se, teďka zjistím, jestli udělají to, co mají v Guidelines, jo, Starbucks. Starbucks má v Guidelines jednu takovou speciální věc. Oni, když ti nesou kafe, na tom výdají, na tom výdají, když ti ho mají dát, jo, někdy, když je to v kelímku, já jsem to měl v hrnečku, takže tam nepsal jako Filip, jo. Ale když to máš v kelímku, tak on se tam ptal holky, které tam byly přede mnou, tak se jich ptal a psal to tam na ten herníček. To byli ale nějaký English speaking. Jo. A jakože oni totiž mají jako specialitku. Starbucks, normálně když jsi v restauraci, tak teď se zeptám do chatu. Představte si, že jste barista v restauraci, zákazník si objedná třeba espresso a vy přijdete s tím espressem ke stolečku, kde on sedí a položíte mu to takhle na stůl se slovy, co řeknete? Napište do chatu. Napište do chatu, co byste řekli, co se klasicky takhle říká. Když to položíš, ten nápoj před něho, co tak jako by řeknete? Jo, aby nebylo ticho, aby řeč nestála, tak řekn... něco u toho řekneš. Co u toho řekneš? Jo, je to taková otázka prostě běžná. Běžně, co se jako řekne. Co tak jako běžně řeknete. Co běžně řeknete? Když takhle položíte kafe, někdo si něco objedná, nějaký kafe, vy, vy připravíte ten nápoj, on sedí tam někde u stolečku, jdete k němu s tím kafem, položíte to před něj a řeknete u toho, co mu řeknete. Tomi píše, děkuji, uh, Jiří píše, dobrou chuť, um, Fastman píše, přeji dobrou chuť. Um, teďka mi řek, napište, co se běžně děje, co se běžně děje. Lauri píše, pro vás, co se běžně děje, jakou máte zkušenost z restaurací? Jakou máte zkušenost z restaurací? Když sedíte, teda ve restauraci, když, no a i z restaurací, z kaváren, z restaurací, z nějakých kiosků, co vám tak ty lidi řeknou? Když přijde, prostě jste někde na vesnici, dáváte si tam prostě e, párek v rohlíku a kofolu a ta, ten Borez vám to natočí, postaví vám to před vás a řekne, co řekne. Co je nejklasičtější česká hláška v jakýmkoliv restauračním biznise? Přijde, postaví to před vás a řekne něco. Není to ani jedno z toho, co jste teďka napsali. Ta nejklasičtější věc, kterou vám řekne jako ten nejobyčejnější, nejposlednější čišník, který tam někde pracuje a nebaví ho to pomalu, ale řekne něco k tomu. Co řekne? Jako nepište, co by bylo korektní, pište, co je realita. Co je realita. Jako máte zkušenost. Kurde, to tady všichni chodíte do nějakých nobl podniků, jako... Jsem nečekal, že tady nikdo nenapíše to, co je nejklasičtější. Všude, všude vám řeknou, prosím... Všude vám řeknou prosím, jo. A Starbucks říká děkujeme. Jo, oni to, oni to vezmou. Nebo, no, ne, všude řeknou, tady to máte, ok, Jo, ale všude ti řeknou prosím, jo, dávají ti to na stůl, prosím. E, voda? Tak, prosím. A zákazník, děkuju. Jo, to je také normálka, to je normálka, že jo. Voda pro koho? Jo, prosím. Jo, taky slušný, ne? No, a Starbucks má v Guidelines nepsaný Guidelines. Já jsem se, se bavil s nějakou manažerkou a oni říkali, ona mi říkala, máme takovou specialitku, Filipe. To se ti bude líbit. A já říkám, jsem jedno velký ucho. A ona. My neříkáme prosím, když dáváme nápoj na videi. My říkáme děkujeme. To je naše věc, na kterou jsme hrdí, protože my nechceme toho zákazníka dostat do takové jakoby podřízené pozice, že já mu nesu něco a říkám, prosím, jo, tady Tomáš. máš, vaš si toho, kámo, jo, aby ten zákazník si říkal, jako říkal, děkuji, jo, jakože hm, děkuji. My naopak to chceme otočit, že my jsme vděční za to, že k nám přišel, tak my mu řekneme, děkujeme, my mu ještě jednou poděkujeme, jo? A to má na ty zákazníky takový kouzelný vliv, že mají pocit, že a, ah, on mi poděkoval, to bylo netradiční, jsem zvyklý z českých o, o, za restaurací a kaváren, že tam říkají, všichni ti nevzdělanci, co tam pracují, tak říkají, prosím, prosím. A myslí si, že to je dobře. Starbucks v tomhle má prostě specialitku. A já říkám, já jsem na něj hleděl, a říkám, to je fakt dobrý, ale to je fakt dobrý, jako. A to takhle běžně děláte. Ona, no to, to všichni musí udělat. A říkám, no tak to je ale hodně dobrý. To, to z mě dostala. Já jsem si to dneska šel ověřit. Na vlastní kůži, přímo na náměstí v Brně, Starbucks, že jo. Pojďme dál. Takže když jsem, já vám řeknu, jak to dopadlo, jo. Takže když jsem byl na tom videí, Borec mi takhle jako by dával to kafe a hnedka šel do pryč a řekl jenom mezi zubama, děkuji, děkuji. Mě tam postavil a řekl, děkuji. A šel do Prada. A já si říkal, what? Jakože tak spěchal, víš, a tam nebyla žádná řada. Nebo jako byl, byl tam zákazník další, že jo, čekal na něco, ale víš, jakože to tak jako odflákl. A říkám. No, no, udělám si tady čárečku, kámo, u tebe. A tak jsem si tako sedl uh, dozadu, kde byl volný stůl. Ah, Hoši, sedl jsem si do dozadu, kde já jsem seděl, tak výborně, seděl jsem tady přesně na té prostřední židličce vzadu, tady u tohohle stolečku, jo, tady jsem si sedl, tady seděli, seděli nějací studenti. Tady jsem si tak seděl, sedl, během asi pěti minut mi začalo být vedro jak svině, když jsem pil to cappuccino, tak jsem se vysakl do, do trička, bylo mi vedro ještě větší. OK, takže klimatizace tam moc nefungovala, anebo to bylo nastavené, anebo já jsem divný. Jo, berme to ještě tak, že jsem divný. nebudeme to kritizovat, jakoby. Takže, možná jsem byl tak rozhýcovaný z toho, že uh, přátelé nebyly uklízeny stoly. Za prvé, na mnoha stolech to vypadalo přesně takhle, jak je to na téhle fotce. <laughs> Ty pytlení to vyfotili i na té fotce. Že to není uklízený a nikdo tam už nesedí. To si děláš. Oni to nechali aj na té fotce takhle, že neuklízejou story. No tak to je strop hoši. A takhle to tam vypadalo. Na několika stolech jsem si nemohl sednout, protože tam na tom byl nějaký šálek. Buď to nedopitej, ale nikdo už u toho neseděl, ale když tam nikdo nesedí, tak jako nejdeš tam jako sednout si tam, že jo. Že nevíš, že si jako ten člověk nějak třeba nedopil, nešel na záchod a bude tam ještě vracet, nebo prostě je mi blbý jako sedat ke stolu, kde ještě to není uklízen. že jo. Navíc tohle v restauracích třeba obsluha nesnáší, nebo jako slyšel jsem to už, jo. Když jsem se bavil s nějakou kámoškou, která dělá v obsluhu někde, tak říkala, no věc třeba, kterou nemáme rádi, je, že když si lidi sednou ke stolu, který ještě nemáme sklízený, že my to jako sklízíme, jakoby, co, co nejdřív to jde, ale když už tam sedí lidi a teďka tam čekají a já před něma ještě to jako to tam beru do ruk a odklízím to, tak je to pro mě takový nekomfortní, protože já to chci hezky utřít ten stůl a pak ať si sednu, že jsi netrpělivý, že je to jako ser. A já říkám, no a s tím nic neuděláš. Ale dejme tomu jo, ale tady, jako tady byly, nějaký, nějaký ten, ale tam, kde jsem seděl já, hoší. To by normálně, tam byla rozlitá voda na tom stole, jakože když si někam postavíš hrnek, jak kdyby, z toho, jak kdyby byl celý ten hrnek mokrej úplně od vody, nevím, jak to udělal někdo, možná v tom byl led, porosilo se to, pak to steklo, nevím, jak to udělali, jo. Protože tam byla kaluž takhle vody, na tom stole. Já jsem u toho seděl a já jsem nevěděl, kam si dát tu knihu. Já jsem nevěděl, kam to už dát, jo? Protože tam bylo to a tam byly nějaký drobky z nějakého dortičku asi, jo? Z nějakého nevím čeho, jo? Nějaký pečivo, jak kdyby tam no, rozdrobený. Tak já říkal, kurňa, kam si to tady dám? Tady to je na, jak v nejhorším nádražním bufetu čtvrtá cenová no brutál. Jako neměl jsem kam si to dát, jo, a hoši, tady tohle je manuskript, jo, opakovaný prodej. Čo ti a jsem to tady takhle na, nakresl. Protože s tím pracuju furt dokola, víš co, si s tím hraju, kurně pomalu, už taká moje láska. Lásko neboj, já už tě vydám, už to bude. No, ještě musím něco tady vyřešit s tím Starbucks. No jo, takže prostě, tak jsem se to tam pak dával někde na krajíček pomalu, jo. Mají tam takový, ne, oni tam nemají podtácky, kámo, podtácky tam jsou, ale ve stylu, že to je kroužek, který je napevno nalepený na tom stole, já jsem si, myslím, že to je potáček, tak jsem si to chtěl vzít, to bylo nalepený na tom stole, jako k čemu to je, a navíc tam jsou, kámo, nepochopíš, tady, jsou, tady je šest míst, jo, tady jsou tři židličky z téhle strany a tři židličky z tamté. a jsou tam dva nalepený podtácky na tom stole. Takže to je jenom jako že fejkovej který vlastně jako nemá ani efekt žádný. Jak by taky mohl, že jo? Když není z papíru, že to je jako by normálně z PVCčka nějakýho. To nesaje, že jo? Takže to vlastně není real podtácek. Jenom to tak, jak kdyby vypadá. No šílenost. A teď já prostě tam sedím a říkám si, hm, dobrý, no, to není úplně jako to není úplně Starbucks jako experience, jo? No. Uh, okopčili to od McDonaldu. Martin Ospalík. Martin, zdravím tě. Napsal. Já byl ve Starbucks v obchodním centru Vaňkovka uh, před časem a nechal jsem u stolečku hrnek po kávě. Myslel jsem, že jej po mně uklidí, jako v normální kavárně. Za hodinu a čtvrt jsem šel kolem a hrnek tam byl pořád. To si děláš. Ty bytle, oši, to je Starbucks experience tady to. A já to napíšu do knihy. Já jim nebudu dělat dobrou reklamu, jako já, já udělám reálný pohled. Reálný pohled. Protože dneska, já tam mám, já tam mám jako ten graf, já jsem to předělával, to už to mi trvalo dlouho jak svině, já jsem předělával tady ten nejsložitější graf. Mírně jsem ho zjednodušil, dal jsem tam takový důležitý věci, ale nakonec ten graf vychází, že jako nápoj byl chutný a seračky byly pohodlné. Takhle nějak mě to jako vyšlo, víš, jako by ten výsledek. To předělám, u to udělám naopak. Prostředí bylo neuklizené a nedalo se dostat na záchod. Hoši, teďka, pokud jste přišli až teď někdo na stream, tak přátelé, teď přichází zlatý hřeb, jo. Teď vám řeknu informací, tam se lidi nemohli dostat na záchod. Hoši, to bylo trap... Já jsem lapal po dechu, říkám, jak se toto může stát ve Starbucksu. Jakože se tam lidi budou dobývat na záchod. Hoši, a, a, a to obsluha jako, No jo, to tak jako je, no. A já úplně. Uh, to si. Ti samozřejmě na mě mají vzpomínku. Co to je? Reconnection successful. Jede obraz? Proč mě tady OBS píše connection, reconnection? No to je jedno. Takže já říkám, no tak toto je dobrý úlet. A já vám také popíšu, jakým způsobem se to tam jako odehrálo. Jo? Já si tak sedím, piju si to kapučino, který bylo hnusně jak svině, Bole, bolelo mě z toho pak bříško, jo? nechutnalo mi. Jo? Já jsem zvyklý asi na nějakou lepší kávu a podle toho, co teda Starbucks proklamuje na webu, že mají tu nejluxusnější kávu, tak ani náhodou hoší, ani náhodou. Jo? A prostě mě vždycky bolí břicho po extrémně nekvalitní kávě. A bolelo mě bříško, takže nebylo to dobré, nebylo to dobré. nechápu, proč tam ti lidi chodí na takovou sračku, ale dobře. Je to třeba subjektivní názor, třeba někdo to vyhodnotí, že mu to právě chutná. Ale každý máme asi jinou, jiný žaludek, že? to je jasný. A teď sedím a hnedka po pravé straně, abyste chápali tu pozici, tak já sedím tady na té židličce a za tady tímhle třetím stolkem, jak kdyby na téhle stěně z této strany, jsou je, je, na záchody. jo. Oši. Strop jako prase. Tam je kód. Takže ty tam musíš vyčukat kód. Vyčukat kód, tam, no, tam vlezeš jak do nějaké, do Pentagonu. Oši, jak do nějaké banky tam lezeš. Musíš vyčukat kód. A teďka prostě tam šla nějaká holka, jo. Tak jako tam sedím a teďka jako vidím, že je tam sehnutá k tomu přístroj, se dívám. Aura. To tam dělalo samozřejmě zvuk, že jo, takže vš to bylo slyšet. Takže když někdo jde na záchod, tak si všichni ota... Nás nikdo neotáčel kromě mě, že tak to asi znají. Já jsem tam byl po dlouhé době. Tak to znám jako... Ani ten. Co to je? Mě se tady odpojuje obs Jakože mě kolabuje připojení k internetu. A to jdu si zkontrolovat, jakou rychlost, jakou rychlost, mám teďka na připojení. Čím to je? Čím to může být? Kde mám nějakou spotřebu internetu? Teď mám 924 megabit. Takže to asi nebude. Nevím, čím to je. Dával jsem to na 25 pal. Na snímky. Vrátil, vrátil, vrátil jsem tam ty snímky. Takže nevím, no. Něžkoříc. No, nevím, to čím to může být, tak jako zastavím tady ten stream, teda, jako na tom. OK. Uh, zkusím jako vypnout, teda. Bych tady neměl nic zaplý. To je divný. Ale, jako pokud vám to jede, nejsou žádné výpadky, nic. Možná to vypadá vás ze strany YouTube. No, to musí, protože já mám rychlou. Já jedu na. Uh, teďka mám 54 000 kbps. <laughs> tady streamuju v brutálních, v brutálním bitrateu. A jako utáhne to krásně, víš co, a jedu ve 4K, tak jako na mé straně to určitě není. CPUčko je zatížený na 0,2%, tak já nevím, no. Asi jo, vidím to tady, 25 fps. Tak jako a drop, ale frame mi to nedroplo žádný, takže mám 0%. Možná mi to tady jenom ukazuje OBS nějaký hlášky, ale asi se to bere z buffru že nedropnou žádné snímky. Pokud vám jede obraz plynulé, tak, tak vlastně to nebudu řešit, tady tu věc. Kdyby něco vypadávalo, tak mi napište, ale nejspíš se to neděje. To je jenom nějaká technická tady záležitost, asi nějaká connection mezi tou aplikací, mezi tou apinou. Možná to vypadá ze strany, jo. Spousta lidí tam chodí kvůli brandu. Jiří, vrátil se mi stream zpět, z ničeho nic dvě sekundy zpět. Aha, takže tam byl buffer, takže buffer to udělalo. To si pak ještě shlídnu znovu tady tuhle věc, díky za upozornění, ale jinak to jede jak kdyby plynule, jo? ono se to teda vrátilo, takže tam bylo pozastavení a buffruje se to a bufferovalo se to. Asi bych tomu neměl věnovat pozornost, jdeme dál. Tak um, Takže někdo tam vyťukává ten pim, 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 pim ten kód jo? a nejde to. A oni to brali z toho lístku, tak jsem si říkal aha, to znamená, že to je takový ten styl, že na listku, když si koupíš něco, tak tam máš na listku napsaný kód na WC. Uh, což tam je. Jo. Holka odejde. Za chvíli přijde znovu. Pim, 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 pim. A vejde. Říkám, OK. Za pět minut dvě holky tam jdou. Čuk, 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 čuk. Nic. Čuk, čuk, čuk. Čuk. Čuk, čuk. Nic. Sezame, otevři se. Odejdou, za chvilku přijdou. Čuk, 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 čuk. Otevře se to. Říkám, co to je? To tady nikomu nejde naťukat kód správnej? na první pokus. Přijde třetí holka, taková, byla v takových, jak kdyby kožených, něco jak punk, jo? ale takový moderní punk, nebyla punkerka, byla tak oblečená. Jo, abyste rozuměli. neměla, nikdy piercing, vypadala jako normálně, ale měla prostě takový jak kdyby hadrý, jak kdyby, no, nevím, nebyla to pankerka asi. Čuk, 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 a nešlo jí to. A já už jsem to dopředu věděl. A říkám, to jí to zas nepůjde. A přátelé, já, to byla první věta, kterou jsem si tady napsal. Starbucks, kód na toaletu nefungoval a nejřízně to měl dvakrát a pak tam šla ta třetí věta, tak jsem to přepsal na třikrát. To je první moje zjištění. Já mám, takže jim nefunguje kód na záchod. To je asi Co to je za zákaznickou zkušenost, jo? Tak to se jich půjdu zeptat na to. Pak tady mám druhou poznámku, že o stolí jsou mokré od hrníčků, předešlých zákazníků. Ob, os, obsluha téměř neslyšitelně poděkovalo při výdeji nápoje, to tady mám taky, to jsem vám říkal na začátku. Um, vyslekl jsem se do trička, ale přesto je tu velké vedro, klimatizace nedostatečná. Ale teďka pojďme na tu konfrontaci. Tak já si říkám, OK, let's do that and pojďme vylepšit Starbucks. A nebo pojďme se rozvědět, v čem je zakopaný pes, když to teda tady má fungovat podle guidelines. Pokaždé, když jdeme do práce, jsou naším cílem dvě věci. Podělit se o úžasnou kávu s našimi přáteli a přispět svým dílem k tomu, aby byl svět kolem nás o něco lepší. No tak já tyhle guidelines do, uh, dodržuju taky. Já taky chci být lepší, když ke mně někdo přijde na konzultaci na mentoring nebo si mě objedná na školení pro firmu, no tak chci, aby to, každý to školení, který bude následující, bylo ještě lepší než to původní, co jsem dělal. Naprosto souhlasím. Každý mentoring, který dělám, tak ten další bude ještě o něco lepší než ten předchozí, že jsem tam něco upravím, něco tam dodělám ještě líp, tady to udělám jednoduše, aby to bylo pochopitelnější a tak. Nad tím trávit čas nebudu, nad tímhle jo, tady to zase jakoby víc tomu budu věnovat pozornost a tak dále. Přišel jsem teda za, tím, za tou obsluhu a říkám, protože já jsem na tom ne, ne, neměl lístek, jo, on mi ho nedal, on mi ho nedal ten lístek. Tudíž já jsem neměl ani lístek. Ten lístek, když jsem, to toho jsem si velice dobře všiml, tohoto detailu, že on mi namarkoval to kapučino, já jsem to zaplatil kartou a teď jsem viděl vza, jako za tím, za tou kartou, jak to vyjelo, T -t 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 -t, jak se vytiskl ten lístek a tam měl na tom namotaný hromadu listku, že jak nikdo nepotřebuje lístek od kafe, že jo. Do doby, než zjistí, že to potřebuje k tomu, aby šel na záchod. Uh, takže mě ani nedal, ani mi ho nenabídl a při mi to jenom položil ten hrnek, ale žádný lístek k tomu mi nedával. Takže já jsem vlastně neměl žádnou informaci o tom, že existuje záchod na kód. Tak jsem tam k tomu pultíku šel a říkám, a byli tam lidi, kteří tam stáli v řadě, že jo, zase mě to bylo nekomfortní, vyrušovat tam jiný zákazníky, ptát se na nějaký kód na záchod, jako říkat to před lidma, víš, že já potřebuji jít na záchod. Víš, jak, tak jsem to neřekl, ale rozumíte, jo, že proč mám mít takový zážitek z toho? Jo? Proč to není prostě nějak, proč to není jak v Japonsku, že prostě všechno je jasně, abys nemusel dělat znovu, abys nemusel chodit jak nějaký nejposlednější nějaký prostě který ho nikdo nezajímá, že ten systém udělají co nejsložitější, aby prostě ti lidi furt dokola tam chodili se ptat na záchod. A vypadá to strašně trapně a blbě. Protože vem si, že ty, ty jako. Máš pomalu ten zážitek ještě jako dobrý, stojíš v té řadě a říkáš si, hmm, dám si vanilka, laté, hmm, skořicové, cinnamon, hmm, to by mohlo být. Do... Dobře, uh, máte kód na záchod? Jo, je to 74... Je to 1478. Proč? Proč mám Přitom, když se soustředím na to, co si koupím za a jestli si vyberu nějaký zákusek, že mi tam budou chodit lidi a ptat se na kód na záchod. Proč to mám poslouchat v té řadě, jo? Jenom taková jakoby poznámka pod šarou, jo? Jdu borcem, říkám, můžu se zeptat, jaké je kód na záchod. A bude hnedka, hnedka pohotově. 1478 uh, hashtag. A jak řekl na konci ten hashtag, tak já úplně, co, jaký bylo to číslo? A on, 1478 uh, hashtag. 1478 hashtag. A já úplně, pytl, tady se mi udělala rovnice v hlavě, úplně nějaká nesmyslná. Vůbec se, on to řekl to číslo, ho zopakoval ho třikrát. Já jsem to furt nechápal. Hoči, tak jsem asi já blbej jako to berme to pořád jako variantu, jo, taky jako samozřejmě možnost, jo. To je jako možnost, <laughs> že jsem jedinej. Ale mi to přijde jako, tak já jsem mu říkal, že to si nezapamatuju. Když tam dojdu, tak se počurám, anebo to zapomenu, to číslo. A prostě bude, já říkám, máte to na nějakým papírku? A on, Oh jo, vzal utržek, tady tenhle, a dal mi to. A já říkám, a, ah, OK. Čumím na to, a hned jsem to pochopil. Hned jsem pochopil ten, ten root cause, ten původ problému, proč ti lidi, jim to nešlo naťukat na, na do toho uh, ten kód. Hned na první dobrou jsem to pochopil, proč se to děje. A přátelé, já vám to ukážu. Počkat, ale na to potřebu. a ah, možná na to nepotřebuji, toto já to zvětším tady. Vám ukážu ten, ten ústřížek. No, mám to tady. Jo, výborně, výborně. Kurňa, v dnešní době dneska může všechno nafotit, ukázat. Geniální. Geniální. My žijeme v pokrokové době. Tak, přátelé, jo. Tak čekuj to. Tak to je ono, jo. Takhle to vypadá. 1,47 a má to být osmička teda, jo, a hashtag. Přátelé, co tam vidíte vy? Co tam vidíte vy? Kde by mohl být problém? A je to nenapadlo. Je to nenapadlo. Uh, je to nenapadlo, jim tam celý den chodí lidi se ptat, jaký je kód na záchod. Celý den od rána. A já říkám, to tady hodně chodí o lidi, ne se ptat. A, oni, a on mi ten brzo jo, tak jim to tam asi nejde na ale oni se vždycky přijdou zeptat, my jim to řekneme. A já jsem během setiny sekundy a já říkám, moment, vy jste říkal osmička na konci, teď tam je trojka. A on, a Boris říká, jo, nám to jako blbě vytiskla asi tiskárna. Ještě jednou, přátelé, jim tam celý den, jako by takhle, jo. Ono to třeba možná někdy pro někoho vypadá, že jako se strašně řeším, jako nějaké věci, ale nebo tak, ale. Nebo jo, zase tady budou argumenty typu: Ale oni to nevlastní, ten podnik, tak jim to může být jedno. Ale jo, každý takovýhle problém padá na hlavu manažerovi. Každý takovýhle problém padá na, na hlavu manažerovi, který si to nehlídá, který to nechá, dopouští se toho, že to nechává takhle, aby se to dělo. A potom z toho je výsledek takovej, že dneska, celý den, celý den, tam zákazníci se chodí ptát, že jim nejde za, naťukat kód na záchod. Většinou holky, jo? Holky potřebují častěji na záchod, jak hol, kluci. Takže všechny žensky, které dneska navštívili Starbucks v Brně, tak se tam vrací o furt k tomu pultu, mě nejde naťukat kód. A ti borci úplně s, s přehledem 1478 hashtag. 1, 4, 7, 8 heštek. To znají na spaměť. No proč to znají na spaměť? Protože to, protože to, říkají každému, každému fu dokola, jak idioti. Protože neudělají žádnou věc, která by mě napadla hned jako v první chvíli. V první chvíli. A teď se zeptám vás, protože tady mám samozřejmě jak inteligentní komunitu. Co vás napadne udělat? Co, co, by vás napadlo udělat, když tohle zjistíte, dejme tomu, že přijde první člověk, země jeden šlo naťukat, přijde druhý, přijde třetí. Když tě to netrkne u 12. člověka, tak dejme tomu u toho 13. Jo? Přijde 13. člověk, jaký je kód na ten záchod? A ty řekneš, no teď je to 1, 4, ale vypadá to jak trojka. Tak co uděláš? Když to teda objevíš, že to vypadá jak trojka, že to, bude, to by mohlo být ten problém. Co jakoby uděláš? Když to detekuješ, takovouhle věc. Ale z té tiskární to prostě leze takhle, no, tak jako, co uděláš, jo? Tak co uděláš? Co uděláš, aby se tě pok... Furt nechodili ptat lidí, že jim to nejde naťukat. Máš za A. Necháš to tak, jak to je, však ať chodí, však já jim to řeknu. Já už to znám na ten kód. Však oni přijdou, ne? Však to není problém. Fastman, snažil bych se ten kód změnit. Tohle je. Doplnit ingust v tiskárně. Taky <laughs> to je kreativní řešení. I když já nevím, jestli tohle je ingoust, jestli to náhodou není ten uh, termo termo. Uh, to bude termo. To není ingoust. Víš, jak, že se ten papír nahřeje na těch místech jako toho tisku, a on jakoby zešedne. Víš, já si myslím, že to bude ten že tak to asi pochybu, že ingoost na tohle, jako na takovýhle věci se používá. To, to se nepoužívá InGhost asi bych řekl. Nebo jo? Je to ingoost, Nevím, já myslím, že... Vypadá to jak jehlíčková tiskárna teda spíš. Změním kód na 3 a pak koupím novou tiskárnu na účtenky. Tak, správně, to je postup a já jsem... Hoši, pozor, to není úplně správně, jo, ale ale jdete na to dobře, dejme tomu, jo, dejme tomu. Dejte na to dobře. A já jsem, jak už jsem byl na odchodu, tak já jsem si tam počkal a říkám, mám takovou pro vás, takový typ, já tady píšu knihu, opakovaný prodej, mám tam o Starbucksu, prostě experience mapu, tak jsem si dneska udělal takový jako mystery shopping, uh, neoficiální, a mám tady takovýhle věci. Uh ten kód na ten záchod, ono to tady totiž vypadá jako trojka. Když, když jako to víte, vy o tom problému víte, oni, no tak jako chodil se, se lidi ptát a já říkám, no není to právě takový jako to, blbý, že ty lidi jim to nejde načukat, že se vždycky spletou, protože jako je dost vysoká pravděpodobnost, že se tam někdo splete, když jsem tam jenom seděl já, tak vlastně nikomu to nešlo. Třem tři lidi, co šli během té doby na záchod, tak ani jednomu to nešlo na poprvé. A oni, Jo, tak oni semka chodí, oni mi to vždycky řekneme. říkám, dobrý. Jim to řeknete. Říkám, není to škoda, jako ten takový blbý zážitek, ne? Jako, že když jdu na záchod, když vy o tom víte, tak jako, tak se nám stál a říkám mu, tak já s váma udělám takový marketingový cvičení. A uh, jestli vám to nevadí teda, jestli vás nějak nezdržuje a on ne, ne, klidně mluvte, klidně mluvte, já během toho budu připravovat kávu, není problém, říkám. Výborně. Jakým, co byste vy mohli udělat, aby se to jako nedělo, tenhle problém, vy, teď jsme objevili nějaký problém, co můžete vy vlastně, jak s tím můžete naložit, co byste mohli jak kdyby udělat? A borec. No, mohli bychom změnit kód. A já říkám, to jako můžete, jo? To, by, to zní jako řešení, jako změnit kód. A on, no to můžem, to můžem. Ale musel by tady být manažer. A ten tady dneska není. A já říkám, a dobře, manažer tu není, nemůžete změnit kód. Co jiného byste mohli udělat, aby se tohle nedělo? Aby ten zákazník nechodil nejdřív to naťukat na záchod, a pak se vracel sem, ptal se znovu, tam mu to řeknete a zde zase zpátky na záchod. Co byste mohli udělat jinýho? Ještě jako jinýho, jo? Aby se nedělal, neděl tenhle zážitek špatný. A borec stál říkal, co jinýho? A já říkám, no tak něco, je to taková věc, která je úplně zadarmo, nemusíte nic změnit, Jenom prostě jako jednu, jeden takový krok uděláte, takový jeden mezikrok uděláte, když to zákazníka obsluhujete. A borec. Mezikrok. Nevím. Nějak. Nic mě nenapadá. Říkám. Co třeba tomu zákazníkovi to říct, když mu budu dávat ten kód? ten lísteček, který nedáváte, tak řeknu, kdybyste, jenom pardon, nám, my tady máme tolik zakázek, že to nestačíme dneska tisknout, což jsme samozřejmě moc rádi, že k nám chodíte, ale kdyby náhodou se vám zachtěli jít na toaletu, tak ta poslední číslice bohužel je osmička, není to trojka, jo, byť Bývám přál štěstí, šťastná trojka, dneska máme osmičku, ale to je v Číně zase šťastné číslo. Tak je to osmička, jo. Abyste se náhodou nespletli, tak co takhle to říct? Jo, zahrát trošku tu hru, řekneš, nám dneska fr frčí tiskárna celý den a my jsme už skoro vypotřebovali tisk, ten už to skoro ani nefunguje. Ne, ne to bych neříkal. Jo, skoro nám. My tiskneme, tak tady ten dneska přišlo tolik objednávek, že už nám nestíhá tiskárna, ta poslední číslice je trojka. Aby jste se nespletli. A hotovo, je to jedna věta, teď jsem mu vymyslel, je to jedna věta, kterou zahladím ten problém. A už se nebude dít. Jo, nebudu říkat nikomu 1478 hashtag. Ale řeknu jenom u toho videa, ale ta poslední číslice je osmička. Konec. Konec, konec informace. Nebudu ho plíst všema číslama, co tam jsou. Řeknu jenom jednu informaci. Lidi si nemají schopnost zapamatovat se čtyři čísla. Když ještě na konci řekneš čarovný slovo hashtag, tak já už zapomenu, co to bylo za číslo. Prostě řeknu, poslední číslo je osmička. Užijte si kafe, děkujeme. Jo? A je to. A tím to celý solvneš. Solve, problém solved. Borca to nenapadlo. A já říkám, hm. a já říkám co kdybyste to říkali? Tak je to lepší, ne? Tím to vyřešíte. A borec. Hm. Tak jo, tak říkám, dobrý, tak to jsou rád, že jsem nějak tady vám to. A chtěl bych se zeptat ještě na jednu věc. Co kdyby mi ta, to kapučino nechutnalo? Máte tady nějaký nástroj, kterým byste kompenzovali, jako, že se to nepodařilo, ta zkušenost? Já vím, že mají, jo. Jmenuje se to, jmenuje um, se to Starbucks, um, takzvaná, tomu se říká, není to tady napsaný. a uh, tomu se říká... Uh, Chceme, aby každá vaše návštěva ve Starbucks byla legendární. Jestli jsme nesplnili vaše očekávání, dejte nám druhou šanci. Jo? Mm, kurňa, tomu se říká ta... To je ta kartička... Re, na R je to. Kurňa, co to je? Ah. Neznáte to někdo? Je to vypadlo. Dneska jsem to, dneska jsem to několikrát řekl už po sobě. Jmenuje se to jako, že, že, se vrátí zpátky, že se udrží zpátky ten zákazník. Ale druhá strana kartičky. S tímto kuponem si vyhutnejte svou oblíbenou kávu na nás. Kupon platí na jakýkoliv nápoj z naší nabídky, ale lze ji uplatnit ve všech kavárnách Starbucks Česká republika 30, do 31.12. Víte, co je brutální na tady té kartičce? Že vy můžete v jakýmkoliv Starbucksu přijít a říct vždycky, že vám to nechutnalo. Oni vám vždycky dají takovouhle kartičku a vyjde to do jiného Starbucksu s touhle kartičkou, jo? Chápete to? Že to jakoby není trapný, že nepřijdeš do toho stejného Starbucksu. Tady vám dávám tu kartičku a chci to zdarma. A on vám dá zdarma nápoj, vy ho vypijete a bylo by jakoby trapný tam přijít a říct, mně to taky nechutnalo, dejte mi zase kartičku. Možná bys to mohl takhle dělat klidně, ale když to chceš dělat tak trošku jakoby střídně, tak půjdeš do jiného Starbucksu, kde ti to nebude chutnat. A pak zase do jiného, kde ti to nebude chutnat. A takhle budeš vlastně cestovat mezi Starbucksama s takovouhle kartičkou a budeš mít vždycky kafe zdarma. Jakýkoliv kafe. Jakýkoliv. To znamená, ty si tam můžeš dát 20 pumpiček toho, 30 pumpiček toho, šlehačku až do stropu, tam to není omezené. Já říkám, je to na jakýkoliv nápoj. Úplně jakýkoliv. A borec. Jo. Je to na jakýkoliv nápoj. Tady máte tip. Jo. Uh, takhle, nikomu nic, nikoho na nic nenavádím. Jo. Mají to tak, tak hold. Podobný jako KFCčko, jo. Ty si objednáš z KFCčka nějaký uh, stripsy, zavoláš tam, řekneš, mně to tady přišlo jenom čtyři stripsy, mělo by jich být pět. Jak s tímhle naložíte? S takovouhle věcí. A oni tam jsou připraveni zase v KFCčku na tohle situaci a řeknou ti, přijďte s účtenkou, máte účtenku? Řekneš mám a oni řeknou, přijďte na, jaké, na jakoukoliv videjnu KFCčka s tou účtenkou, řekněte jim to a oni vám vydají znovu tu objednávku zadarmo. Jo? To další tip. Já vlastně vás dneska naučím, jak jíst zdarma a vlastně v si to musíš jednou koupit, ve Starbucks si to taky musíš jednou koupit. <laughs> v podstatě to můžeš dělat do no, nekonečna. Můžeš prostě mít zadarmo jídlo a zadarmo pití. Jako hypotetický, samozřejmě to asi nikdo neudělá takhle, že jako, by to takhle jako zkoušel. Já jenom, já vlastně, když píšu knihu, tak já tady tyhle věci Uh, testuju ty věrnostní systémy a tady tyhle odměny a snažím se v nich najít takový, takovou tu formu zneužití, jo, protože tyhle velké společnosti, dejme tomu, si to můžou dovolit, jo, to nějak jako takhle hodit a, a spolehnou se na to, že, hele, to, asi to bude trapný, kdyby to někdo fakt vyloženě chtěl takhle zneužívat, nebo třeba si na to vytvořil nějaký systém, že, já nevím, jaký, tady je sice razítko, ale to už je tak vybledlý. Zadal bych do čtečky, ať funguje 1478 i 1473. Ó, kámo, tak teď jsi na to ale dobře. Teď jsi to dobře vychytal, kámo, ale teď. Jako to teda. To je hodně jako. Ale víš, co oni asi. To si nevím, jestli vůbec jde. Já nevím, jak ty čtečky fungují, jestli ty tam můžeš někde přes nějakou aplikaci to někde jako vytvořit, ty kódy které budou fungovat a jestli vůbec můžeš vytvořit víc kódů, které budou fungovat nebo jestli to napojené na nějaký centrální systém, kde ty můžeš, ale stejně to může udělat manažer. On mi řekl, my můžeme vygenerovat nový kód, ale my ne. Teď tady manažer není. A přátelé, ještě vám dopovím tu věc s tím, s těma stolečkama. Ano, konfrontoval jsem je i na ty stolečky, že nebyly umytý. Jo? Já říkám, mám ještě takovou jednu věc. Jak často chodíte umývat ty stoly? A Borec mi říká, každou půl hodinu bychom to měli chodit umývat, jako každou půl hodinu, ne, ne. On řekl, každou, hodinu, každou půl hodinu to chodíme umývat. A říkám, aha, máte tam rozlitou vodu na několika stolech, prostě je to tam špinavý, jsou tam neodklízené hrnečky. Stojí to tam prostě, já už jsem tady půl hodinu, nikoho jsem tady s hadrem neviděl, že? A Borec, no my tady dneska nestíháme, my jsme tady jenom dva, máme tady být tři. Dneska jsme tady jenom ve dvou. Pitle, dneska za, za tenhle stream asi dostanu nějaký hate od nějakých těch pat, patriotů k Starbucksu. Ale přátelé, jak se může stát, jako stát se to asi může, jo, že chybějou lidi, jo, to je jasný. Jak se to může stát u takovéhle společnosti, která je jako nadnárodní, je to největší síť, je to prostě jakoby vychytaný, má to být vychytaný, je to prostě prach z prostý, kávovej biznis? Tady je vaše kapučino. Jo, a co je na tom? zmáčne tlačítko na stroji, ono se to udělá, to espresso, ty to tam někde naliješ, děkujeme vám. To je celý. To zvládne cvičená opička obsluhovat ve Starbucksu. Jo? To zvládne cvičená opička. To není složitý. Není to složitý vůbec. Jako. Tím hůř pro ten management, když mu tam na jednou lidi, jako co se tam stalo, že tam chybějí lidi, vy nemáte zástup, nikoho, nikoho. To znamená, že Starbucks teda funguje jako nějaký začátečnický podnikatel, který nemá zastupitelnost ve svých uh, řadách. To znamená, že tam nemám vlastně nikoho, koho by tam povolal v krizové situaci. On prostě tam nechá ty dva lidi potopit, aby tam prostě pracovali ve špině, aby celý ten. Business chytl špatný, špatný dojem. Ty pítleoši, to jsou fotky. Vidíte to, jak je ten stůl špinavý? A tohle se dostane prostě... Aha, to není stůl. To je notebook. Dobrý, beru zpět. Jo, to tady fotil zákazníci. OK, tak to nic. To asi nebudou... To asi nebudou relevantní fotky na nějaký vyhodnocování, ale jasně, když u toho ten zákazník sedí, tak to tam asi nemusí být čistý, zrovna když tam u toho sedí, jo. Ale dejme to, Jo, prostě, to je jedno. Když jsem tam byl já, byli tam prázdní stoly, které nebyly uklízeny. Hotovo. Já říkám každou půl hodinu. Hmm, hmm. Dneska jsem se o tom bavil ještě s někým a kámoška mi říkala, na svobodějáku ve Starbucksu, tam je to špinavý pořád. Oni jako to pochybují, že tam chodí každou půl hodinu utírat stoly. To na, ani náhodou. To ani náhodou. A já říkám, hm, tak jako, pak jako mi řekl něco, co je jakoby PR správně, ale nedělá se to v realitě, jo. Reálně se to prostě neděje, ta věc. Škoda, ne? A prostě borci tam byli bohužel bezmocní, mě jich bylo líto, na jednu stranu, na druhou stranu tam neuměl prostě říct hlasitě děkuji, to se, ne, to není dobrý, to je jeho chyba, jo. Nebo chyba managementu, že si to neskontroluje, že tam nepošle někoho, jako jsem já, kdo dělá mystery shopping, aby to na to poukázal, řekne hoší, a ten ten crew nebo ten manažer by si je tam měl vzít zpátky do, dozadu a říct jim, děláte ve Starbucksu, je pro nás hlavní prioritou, aby ten zákazník byl spokojený. To, že tady dostáváte za to mzdu, to je jenom díky tomu, že ti lidi se tam senka vrací. Oni se budou vracet, když budou mít dobrý pocit. Ten dobrý pocit budou mít jenom, jenom pokud my jako firma uděláme to nejlepší pro něco můžeme a my jim poskytneme ten kvalitní nápoj, kvalitní nápoj, uh, dáme k tomu to prostředí, dáme k tomu tady tuhle věc, ale na vás je to nejdůležitější při tom, když jim to vydáváte, to jídlo, to, to pití nebo cokoliv, že jim řeknete hlasitě, sebevědomně, příjemně, s citem, s pokorou, děkujeme. A to musí zaznít. To musí zaznít. To neexistuje, že to je. Děkujeme. Jo. Tak, tak, jako, co to bylo? Jo. Ne, Neseš nápoj? Laté pro Filipa? Neřvete to, není to. Laté Filip? Jo, je to prostě. Laté pro Filipa? Příjemně. Já. Tam jo, jo, jdu k tomu stolečku, ano. Děkujeme. Co ti to sakra udělá? To říct prostě tak, aby to bylo, aby to zaznělo tím prostorem. Ta nejlepší věta, která tam může padnout. To, na co můžou být hrdí, že mají ten přístup. Tam to, nemů, to se nesmí stát, aby ten člověk to polknul nějak ve spěchu a šel něco točit tam kafe. To není v té chvíli důležitý. Jestli tam u toho kafe bude za čtvrt sekundy dřív, že to tady takhle odflákl na tom, na tom videí. Ten zákazník si tu poslední, ten poslední, uh, ten poslední kontakt s tím, s tou obsluhou si pamatuje nejvíc. Nebo on si to vědomě třeba nemusí pamatovat, ale je to dojem, který to na něho chrstne. Jo? když vidím, že mě vzal jako číslo, byť to dělají tak, že tam píšou ty jména, ale tak jako když ti nepoděkuje, když to jako vedle tebe jenom postaví, tak si řekneš, hm, tak znal moje jméno, ale jakoby není to to, co jsem jakoby, necítím se z toho nějak extra. Přijde mi to jako marketingový tah, jo? A já věřím tomu, že spousta takovýchhle vymyšleností, marketingově to je dobrý tah, už lidi dneska dávno prokouklí, že už, a i když ti to píše na ten, já třeba, když stojím v řadě ve Starbucksu a už vidím, jak přede mnou zákazníkovi to píšou, to jméno na ten klímek, tak já se v tu chvíli cítím jak ovce, která čeká na porážku. Až z tebe dostanou ten tvůj údaj, GDPR, jo, který jako já nepotřebuji úplně nutně, aby jako znali moje jméno všichni lidi, co stojí za mnou v řadě, víš? Jako takhle, mě to asi neve. Ale jo, jako trochu mi to vadí, jo? trošku mi to přijde takový narušení, víš, takové anonymity. Já nevím, jak to berete vy, ale prostě je to takový, že oni mě jak kdyby donucujou tím tlakem toho, že všichni si to tam nechali napsat, nebudu trapný, tak nebudu to, tak jako to, tak ty cítíš takový protichudný reakce. Oni to teda mají samozřejmě v marketingových materiálech a různých takových vyhodnocovacích, že Starbucks tohle dělá fakt dobře, že ti tam dá to jméno a ty se pak cítíš, že je, on mě zná, on řekl moje jméno. Na druhou stranu to způsobuje jakousi, jakýsi konflikt toho, že kdo už to zná, že to takhle Starbucks dělá, tak ho to jim naopak může to mít opačný efekt. Že si řekne, hej borci, já tady nebudu, já, mně se nelíbí být součástí nějakého vašeho marketingového schématu, že tady píšete nějaký jména na kelímky. Prostě já jsem si přišel dát kapučino, nepotřebuji, abyste mě tady někde psali moje jméno a ještě to tady někde vyslovovali jako do prostoru. Jo, jakože. Starbucks Rewards, ne, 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 není to Rewards. To se jmenuje jinak tady ta kartička, to se jmenuje jako ne, vzpomenu si na to. Zavolám do Starbucksu, se zeptám, jak se to jmenuje. Ale mají do osmi, Posprosím. Dobrý den, taj novák, Filip. Já jsem se chtěl jenom zeptat. Já mám tu kartičku, já píšu takovou seminárku o Starbucks a halo, vy máte halo? ty kartičky, když někomu nechutná kafe. Tak jak se to, jako, jak se tomu říká té kartičce. Že dostanu kafe zdarma no, už, na příště. No, tak to už moc nebývá. Už ale, ale. Ne, už se to zrušilo. Ne, nezrušilo. Na svobodě, jako to mají. Dneska jsem si to byl vyzvednout. Jo, tak my to už nemáme tady. Fakt? Zajímá. No. A ona se jmenuje, já nemůžu vzpomenout, je to něco na Je, yeah. recovery kupon to byl. Jak? Recovery kupon. Recovery, to, to je ono, děkuji moc, jo. to je všechno, díky, díky. Jo, na Se, Recovery kupon, jo, oni už ho nemají na kampusu. Ale, zajímavá informace nová. Oši, recovery, recovery, jakože se, že seš ve válce, vybouchla u tebe bomba, ale jedeš do nemocnice na recovery pobyt, jo? Tak jdeš do, do Starbucksu, nejde ti naťukat kód na záchod, ještě to chutná hnusně, bolí tě z toho bříško, tak potřebuješ recovery dostat poukázku na další hnusný kafe, aby tě to po druhé bolelo a i to břecho. Ale tentokrát zadarmo. A to bolí o něco míň. Ale když je to zadarmo, tak to není zas taková bolest. Tak, tak bych to řekl. Když tě to bolí, to břicho, a ještě za to zaplatil, tak tě to bolí dvakrát. Jiří, nebo to napsat rovnou na ty dveře do, do doby, než se vyřeší ta tiskarna? Hej, Jiří, ty máš brutální nápady. Mo. Je vidět, že jsi fanoušek dlouhodobě to dobře vyřešil, kámo. Tak to z dobře solvnul tady tu věc. Dočasně to ta, tam dát, že jo, co se jim jako může stát? Co se jim jako může stát? Přijde tam nějak parta bezdomovců. My jsme teďka doběhli z nádraží a zjistili jsme, že tady máte na dveřích napsaný ten kohot, my bychom se k němu jinak nedostali. A hned tam začnou jako kempovat na tom hajzu. Prostě Ho, oh, tady je ten kód, jak do banky, jak do trezoru tam vlezou, a nevylezou z tam už. No, chyba, neměli jste psat ten kód na ty dveře. Teďka už nevylezem. Jo, to je La, Casa, to je La Casa de Papel, um, Starbucks verze. Vlezou ti do trezoru, uh, jako by na heizl, uh, ve Starbucksu. No, a neměli jste to tam dávat na ty dveře. Smula, co? ty pitle, to je, to je dno. No dobrý. Takže recovery kupon, ale v, v kampusu ho nemáme. A Borec, to už jsme zrušili, to už nemáme. Kurde liď. Borec, když mi to dneska dával e, na Svobodáku, tak to bral z takového, nekecám, z takového dlo, štosu těch kartiček. <laughs> Takže přátelé, máte poslední šanci využívat recovery kupony, vypadá to, že už asi se budou rušit jako nebo co. Máte poslední šanci tady, díky ZSF, mít kafe zdarma. A mohl by mi přijít nějaký donate, aspoň když vám tady dávám kafe zdarma. Ještě v takové drahé té. Buy me a coffee. Uh, to, kdybych pracoval za pokladnou Starbucksu, tak určitě říkat nebudu za žádnou cenu. Jo, teďka nevím, k čemu to bylo. Jak řekneš hashtag staršímu člověku, tak ani nebude vědět, co to znamená. Mm hmm... Máte, dobře přemýšlíte o tom. Uh, retence, ne? To by mě zajímalo, zda místo hashtag řekne sám od sebe křížek, když se přijde zeptat třeba někdo 55+, plus, aby se necítil špatně a nemusel se doptávat, co je hashtag. Ale je pravda, že já jsem tam teda uh, lidi nad 50 let vůbec neviděl. V tom, v tom Starbucksu jsem tam byl, řekněme, asi nejstarší, bych řekl. Mě tam byli hodně, kolem 20 let, tam byli hodně lidí. 20, 25 max. 30 možná. Já jsem byl nejstarší, jako definitivně. Martin, uh, to je jak rohlík, taky si v apce vyreklamuješ, co chceš, automaticky tě refundují. Normální zákazník to tolik nezneužije, protože chce službu využívat a ne dostat ban. Za to jde dostat ban? Zajímavý. Martin, uh, takhle, mě by asi nevadilo dostat ban do Starbucksu. Mě asi nevadilo. Na tam stejně nechodím. Že bych to zneužíval do doby, než mě dají ban. A pak bych jim jenom poděkoval. Ježíš, děku. Vlastně ne, abych to ani nezneužíval. Už je tak hnusně. Takhle, nechci zase jako někoho tady. Každý máme jiný chutě, pro mě to je hnus. Uh, nezneužíval bych to, já to nic nemám, že jo, Teď tě musíš, ještě tam musíš chodit, jako. Když si můžu udělat kafe doma tady, když mám kafe CZ, že jo, tak uh, já se dostávám k takovým chutím lahodných káv, že opravdu to je to poslední, co by mě napadlo, jít do Starbucksu. To je to poslední. Jo. Jakmile uchutnáte místní pražírnu, jak, jak, to chutná ta káva, jak je to vynikající, když je to čerstvě upražení, třeba 14 dnů po upražení, týden po upražení. To je úplně něco jiného. A kámo, to tě nakopne, že jsi úplně jak, jak radioaktivní veverka prostě, jo? Najednou úplně a máš dobrý pocit, to úplně ti vybruje v tvým těle prostě úplně tak nějak, jak kdyby jak kdybys měl explodovat prostě. Tohle, tohle, se děje, když si dáš fakt jako spražírny místní, jako fakt kávu. Tohle jako je masakr. Uděláš si úklidně doma. To ani na to nepotřebuješ ten speciální stroj, Jejich to, uděláš si to prostě doma a máš to ten efekt taky. V moka konvičce nebo prostě klidně ten překapávanou v V60. Si dělám oboje. Jako taková hodně překapávanou. Vy mě zde, jo, Refundují na kredit. Starbucks Rivals ne, líbí se mi jakýsi iniciativní. No tak to je jasný. Tady to je na zase běžná věc u mě. To je největší benefit této show je, že se vydávám za vás obětovat a všechny ty věci jako dělám v praxi a konfrontuju ty lidi prostě na místě. A pak z toho mám nějaký věci, že? Nějaké zkušenosti. No samozřejmě, že jsem si vzal kontakt na manažera prodejný a volal jsem mu asi za pět minut, že jo. Tak já říkám, jo, jenom bych si ještě vzal kontakt na manažera prodejný a bude, jo, já vám ho donesu. A já mu říkám, nebojte se, nebudu vás vůbec zmiňovat, řeknu, že to bylo na jiné pobočce, v pohodě. Vlastně ne, blbost, to bylo na téhle, že je to manažer této pobočky. To je jedno, nebudu říkat nic špatného, jenom mu tak jako to, nadhodím. Jo, a on říkal, jo, jo. Mu to bylo jedno, té obsluze. No a teďka, tak jsem volal tomu Borcovi a říkám, já píšu knihu, mám to o tom nějaký text, že byste na to hodil oko a mrknul na to, jestli o to máte zájem, dneska jsem měl takový malý mystery shopping, mám nějaký takový drobnosti, co by vám taky mohl říct, jestli o to máte zájem a borec. Jako podívat se na to můžu, ale cokoliv někdo napíše o Starbucksu, tak se to musí schvalovat. Fakt? Já říkám, OK, však jako, tak vy byste to třeba přeposlal někomu, kdo to může schvalovat, ne? A on, jo, jo, to já bych přeposlal. Cokoliv se napíše o Starbucksu, se musí schvalovat. No, to by mě zajímalo, se musím zeptat Brownera, co na to, řík, co na to právník řekne, jakože já přece... Tch. OK, beru to jako nějaký guidelines nebo něco takového, že to bych si neměl vymýšlet, že jo, nějak podle svého pocitu. Ale přece já můžu napsat v knize svůj osobní zážitek, když přijdu na nějakou pobočku, tak jaký jsem z toho já osobně měl zážitek. To snad nepotřebuju na to žádný schválení od Starbucksu, ani když to píšu do oficiální publikace, aby mi na to Starbucks dával razítko, hele, tohle byla dobrá recenze, tak to vám povolujeme. Hmm, tady jste řekl, že nešel zadat kód na záchod. My si myslíme, že se to nestalo. To byste tam neměl psat. My si myslíme, že se to nestalo a není to moc dobrý pro nás, takže to, to vám zakazujeme o tom napsat někde. To podle mě nemůžou udělat to nemůžou udělat, ne? Tak to je asi základní listina práv a svobod, jako mít svůj názor, na to máš právo a ty máš právo ten názor prostě někde demonstrovat. A kde jinde než v knize, že jo? Nebo v článku, nebo na blogu, nebo na sociálních sítích. To už je jedno v jakém formátu. Ty máš jako svůj jazyk, svoje vlastní pocity, emoce, dojmy a ty je můžeš jako demonstrovat. To je tvoje svatý právo. Samozřejmě podle zákona, a tohle já už jsem v tom trošku zběhlej, nesmíš jako říkat něco, co je lež, jo, to je jasný, co je lež, tak to bys neměl říkat, protože to je blbost, to musí, můžeš do, dopustit, um, můžeš mít problémy, můžeš mít problémy, jednou jsem jednoho navolávače tady měl, pak jsme ho hledali na vo, volalomy.cz nebo něco takového, jak jsou takové ty stránky, že zadáš telefonní číslo mobil, tak ti to vyjede, jo, kdo ti volal a lidi tam píšou ty recenze. A někdo tam v té recenzi napsal, že oni dělají aj půjčky, že to jsou šarlatáni a tak. A mě psal, to se stalo před dlouhou dobou, a mě psal právník od těch šmejdů, že jakoby by uh, nevyjadřoval se k tomu, že dělají jako to, co byla pravda, víš? To, co já jsem měl zkušenost po tom telefonu, že mě takový že porušovali zákon 480 a tak. To jako nezmiňoval, ale zmínil tam explicitně to, že já jsem na streamu řekl, že oni dělají ještě nějaké půjčky a že to jsou jako podvodníci a tak, a že oni ale žádné půjčky nedělají a že to jsem se dopustil jako lží a že trvají na smazání. A já jsem. A na omluvě nebo co, jo. Tak já jsem normálně si řekl, fakticky jsem asi udělal chybu technickou, že jsem na tom streamu četl komentář, a pak jsem si to nějak jako vzal, že to je pravda, a řekl jsem to na streamu. Tak jsem to smazal, napsal jsem na Facebook. Omlouvám se, tam došlo k tomu nejspíš. Nemám to potvrzený, neříkám ani, že to není pravda, jo, ale neměl jsem to potvrzený, v pohodě. A tím jsme to jako vyřešili. Právník spokojený, jak blecha. A já říkám, jo, to je jedno, stejně vás načapám někdy příště. Ale už si dám pozor, abych se nespolehl na to, že někdo někde něco napsal a já to pak budu tlumočit, že jako já jsem to řekl, víš jak. Oni to na mě tak narafičili, že jako že jsem to v té chvíli, nevím, bylo by to nějaký asi obtížný to říct, že lidi by, že lidi pochopili, že jsem to četl z netu, něco takového, nevím. Jo, jako, víš jak, tak pro mě to nic, nic neznamená, že jo, klidně jako smážu jedno video ze zesta. To, to mě nic neudělá. Ale jako je, je to pravda, toto už je problém, vím o tom. Nesmíš říkat, když si to jenom, když si máš dojem o něčem, ty můžeš spekulovat o tom dojmu, ale musíš to tak jako říkat. Jo, že nevím jestli to je pravda, ale myslím si, že to je asi takhle. To můžeš klidně říkat, ale nesmíš říct je to stoprocentně takhle. To je určitě, určitě dělají podvody. Víš, to není dobrý. Když to nemáš potvrzený nějak, to je jediný. Jinak si můžeš říkat, co chceš. Každý má právo vyjádřit svůj názor a zkušenost. To mi spíš bych si typnul, že místo zákazu tě budou pozitivně motivovat a objednají si u tebe mystery shopping. Vítek, stále nechápu, proč si mám jít kafe, kuře, být na podnik někam, kdy, kde mi nechutná, zvláště po takové zkušenosti. Zvláště po tvé zkušenosti. Stále nechápu, proč si mám jít kafe, Kůře být na podnik, jo takhle, jakože, že si to dáš na ně, jakože neplatíš za to, uh, po, podobné zkušenosti, jako jsem měl já. Hm, to, je, to je pravda no, protože co to je za recovery, co to je za recovery věc, když ti nechutnala ta káva, jako tak oni ti dají poku, poukaz zadarmo na tu samou kávu, nebo ty musíš si dát jinou jako, ale jako nechutnalo ti to ne, tak to, to je trošku jiný typ problém. Jo, no, možná ma... Nevím. Nevím, nevím. Nevím, jak je to myšleno, že by ti asi chutnala jiné, jiná káva, jiné, jinak udělaná, s jinou příchutí. Možná tam půjde o ty příchutě, víš, co já se si dával obyčejný kapučino, já bych si tam nevymýšlel žádný. Laté s kořicový, pumpkin spice s dvěma pumpičkama pomerančové šťávy a s výmačkaným uh, Uh, madagaskarským uh, limetkovým šuflé, jo? Nevím, co bych tam ještě vymýšlel. <laughs> A třeba někdo si řekne, oh, mě, mě ta matcha, lemongrade, pomegrande, uh, nevím, jo? Tam půjdeš potom na recovery, ale někam jinam, do nemocnice takže to je moje zkušenost dnešní, nic moc vám řeknu teda, vrátil bych se do Starbucksu, víš jak já si na já Starbucks jako takovou ikonu toho, toho úspěšného podnikatele, nebo úspěšného, toho neúspěšného podnikatele, který se potřebuje cítit jako úspěšný, že na to má, ale kafe za pár. ha, ha, na to mám a sedne si tady k tomu okýnku do té voliéry slepičí, aby ostatní, co na to nemají, si řekli, hm, to je vůl, že chodí na předražený kafe. Ale ty si, když tam sedíš, tak se cítíš, ha, jsem na exkluzivním místě. Ostatní si myslí trošku něco jiného, ale ty se a nebo tak nějak, nějak, si řekneš, jsem na místě, kde vím, že co dostanu. No, tak hold. Třeba se necítí tak exkluzivně. Já třeba, když jsem byl, jel do Vídně, tak jsem měl takový, takovou tradici, že jsem chodil do toho Starbucksu a mně to taky nepřišlo něco extrémního. Mně to přišlo jako, že to je turistický nápoj. A jsem ve Vídni, jdu do Starbucksu, protože vím, že to tam dostanu nějak prostě a že to tam je takový normální a mně to přijde normální. Mně to jenom v tom Česku přijde takový zvláštní místo. Protože to tak vyniká nad těma ostatníma provozama, protože tady se všechny provozy snaží tlačit cenu kávy pod 50 korun espresso a ten Starbucks ti to hodí za 69 a tam to začíná teprve, nebo tak nějak to mají. Takže tak. To je za mě tady mystery shopping dnešní. no za mě všechno. Mějte se krásně. Ciao.